Přátelé, kamarádi, krásnou sobotu vám přeju z obce Kozárovice, kde se běží o okresní kolo soutěže dobrovolných hasičů. Já dnes běžím také a bude to zábava. Pojďte sledovat výsledek. Přátelé, 1:02, to je výsledek našeho útoku. Musím říct, že to bylo velice zajímavý. Po útoku jsem měl pocit, že vyplivnu plíce, hledal jsem je asi tak 20 minut, ale úspěchem je, že jsme dostali bez rozpojení vodu do cíle, sestřelili jsme. Hasičský požární sport je velice zajímavá věc a smekám před každým, kdo to běhá závodně a koho to baví a dokáže to dostat rychle. A sláva a čest všem hasičům, kdo se tím živí.